Mojmír je na tom dobře nejenom fotbalově, ale i tanečně, což zajímá tady dva velké tanečníky, Matěje a Manuho. Podívejme se na to. To je maturitní ples, je to tak? Je to tak. No a vůbec bych teda nečekal od tebe takovouhle taneční kreaci. To jsi vymýšlel sám, tu choreografii? Ten tanec letěl. V roce 2018-19 a tak jsem si řekl, že by to bylo super udělat. Oni to dělali, i Brazilci to dělali podle mě to bylo super. A co to bylo za akci? Maturitní ples to byl. To ty neznáš. To ty nemůžeš znát. Hej, až budeme mít sraz elektrikářů, tak jak mi to naučíš, jo? Dobře. Ale pozor, Manu i Matěj byli ve Stardance, jo? No jasně. No. Tak jak to hodnotíte tohle? Za mě perfektní. No, jo. Chlopčík, já bych s chlopčíkem dával za 10. Děkuju. Fantastická bude. Práce nohou, že jo? Rytmika, ty vado, krásný došlapy. Špička pata, perfektní. Za mě perfektní. Možná by to mohl někdy až dát gol, mohl by to no udělat. Právě, to se divím, jako že oslavu. To neprodáš do golové oslavy. To by se chytlo, to by bylo dobrý, já si myslím, že to bylo dobrý. No, teď tak, už nemůže, no, to už nebude žádný překvapení. To už nebude překvapení, no, ale tak uvidíme, no, třeba to udělám příště gol, a snad ho dám co nejdřív. No tak my se na to těšíme, nicméně Stardance by tě lákalo jednou někdy, jako, nebo ne? To je těžko říct, já nevím, jestli jsem na to úplně typ. Tak seš, to jsme viděli. To byl možná ojedinělej taneček, že tak do tanečník jsem chodil, ale bohužel jsem si potom urval přední skřížený vás, takže jsem na závěrečných nebyl, tak uvidím, možná bych musel potrénovat trošku. Manu, jaký to je ve Stardance? Je to příjemný, no. Jo? Je to příjemný, jako musíš bojovat, záleží na to. Někdo si tam najde i životní partnerku, že jo? No, nikdo životný, já životný ne, ale našel jsem si partnerku. Já mám stejný názor jako Emanuel, ale budu upřímnější, je to hrůza. Protože to je tak něco fyzicky náročného pro člověka, který i třeba je zvyklý se pohybovat na pódiu celkem, jo, dvakrát, třikrát týdně, hodinku a půl, dvě hodinky člověk docela vydává se na koncertech Monkey Business, ale to je něco tak jako neuvěřitelně fyzicky náročného. A pozor, potvrzují mi to i sportovci, kteří tou soutěží prošli, kteří jsou samozřejmě na trénink fyzický naprosto zvyklí, ale tohle je úplně něco jiného. Mm-hmm. Ale zároveň musím říct, kdybych tu nabídku dostal znovu, určitě ji rád přijmu. Jo? Je to krásný zážitek. Je teda pravda, že já ale jsem... už nedostaneš, bohužel. Já jsem byl ve Stardance, akorát když začínalo Stardance, tak jsem se oženil, takže já jsem si tam partnerku nenašel, já už jsem jí měl, ale do jistý míry to u některých kolegů chápu, člověk je v podstatě 3-4 měsíce tělo na tělo s naprosto pružnou, perfektní figurou a tkání a musí se tím pádem, pokud je ženatej, odříkat. Takže to není pro tebe. To není pro tebe. Tam se trénuje 3 ne, měsíce. Ta partnerka je ta pružná, jemná, mladá tkáň. A to se trénuje 3 měsíce, 3x týdnu? Ne, 3x týdnu. Každý den. Každý den 3 měsíce. No, a jsem trénoval. Ty jsi byl v Survivoru, ne? Tak taky jsi zvyklý na peklo. Tam furt jenom válej a žeru banány. Kokosy. Ale pozor, to, co říká Matěj tady, to je taky lákadlo, ne? Co, být taky jako společnosti zajímavý? Je to lákadlo, ale nevím, jestli by přítelkyně byla úplně ráda. Že by... Nebyla? No, nevím, no. Musel bych si to doma obhájit nějak. Nebyla. Hele, je teda pravda, že já jsem tu nabídku dostal taky. Jdi do toho. Ne, já jsem do toho nešel, ale já jsem nominoval Vizoura. A ten říkal, že karty jsou lepší. Já jsem ho porazil. Říkal, že karty jsou lepší. Ale paní jako nebyla spokojená, říká, ne, do toho Stardance. No taky rychle vypadl, jo? Taky rychle. No ale na mě, moje paní říká, do toho Stardance tam ne. Oni to berou moc osobně, ne. Ty ženy. Mě taky zakázali Life Island, no. ale tohle ti musím říct, to bylo dobrý. Akorát to bylo, myslím, že druhý díl jsem stál jako poslední dva, já a Vizor. A on mi říkal, mě Italové nikdy neporazili ve fotbalu. No, vyhrál. A říkám,
přijde ten čas. A šel domů, no. A šel domů, no. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.